Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petra Nesvačilová. Dobrý večer, moje milá kolegyně Petra Nesvačilová v požehnaném stavu, což je krásný. Já teda, Petro, vás moc vítám, mám z toho velkou radost, i když jsem trošku nervózní. Ach, neporodila. Vy tady měli hosta, hostku, no a rodila druhý den, tady už měla takový divný jaksi pocit. Produkční naše tady si odskočila, když telefonovala, něco vyřizovala, na chvilku domů a už se nevrátila, porodila dítě. Prý za 2 hodiny. Za 2 hodiny a na konci show nám chodily fotky, co porodila. Čili já jsem se na to připravil. Nemáte nějaký silný odezvy nebo něco? Mám kopání. Máte kopání? No tak já mám rukavice tady. Já jsem připravený na to. Ale vy jste na všechno. Já jsem právě říkal radši to. Kdybyste chtěla rodit do vody, můžu vám... A my se, máme i tady vodu. Výbornou. Vodu máme, všechno máme, jako abyste se ničeho nebála, já taky ne, já se bojím asi víc než vy. Ale tohle mám jednak, kdybyste chtěla rodit do vody, to je teď moderní. Jo, je to. Nebo do nůše, tak do tohle, nůže. Já bych přinesl vodu. Jo. A nebo kdyby se musel dělat císaře, tak bych si to vzal. Já právě, na to, no. Když já to jste strašně hodný, to je hezký. No, jsem na to připravený. Já jsem vzal rukavice i pro vás. Jo, bych si to sama... Nevíte proč? Teď je největší hit při císařském řezu, že ten doktor to jenom odstřihne tu pupeš a to dítě už si matka vyjme sama. Takže jsem si říkal, kdybyste byla tenhle typ, tak jo, mám pro vás i pro sebe. A to je strašně hezký, protože já takhle chodím třeba na návštěvě, nikdo to takhle nemá připravený jako vy. No tak je to taky, protože tady se teďko několikrát vyskytly takhle dámy s tím, že nebyly tak v požehnaném stavu a přesto rodili potom velmi rychle. No, ale takže... to je zase dobrý, že to tady jako rozrodíte. Ne, tohle je dobrý prostředí. Jo, jo, jo. No. Tady... že za 2 hoďky jako to je dobrý. To... Tady posedíte v červeném gauči a pak máte úplně stejně červenoučký dítě. Jako růžolící, růžolící. To je hezký. Mimo jiné, dva lidi, přátelé. Ty nám můžou pomáhat všichni. Právě a říkat třeba, že jsem skvělá, že to jde dobře. No, jo, fandit můžou. No, to se dá. Dokonce vy to tak plánujete. Já plánuju, no, jakoby... Říkala Ivanka, že to má být taková společenská událost. Já jsem se ptal, jestli budem zvaný, mě zajímalo. Ne, ale opravdu, no tak to by bylo dobrý, protože já potřebuji, já jsem si říkala, jako nevím, že, a mám to tak připravené, že mám tam jako doktorku, dulu i porodní asistentku a svého muže, právě proto, že jsem si říkala, že bude fajn, když budu říkat, že jsem skvělá. No ne, ale že to bude takový otevřenější, že to bude s publikem, jako jsem to no, rozuměl. No, že potřebuju asi tam, jakoby... Že nás tam pár budeme, zaber, Petro, dobrý, dobrý. Já bych teď chtěl, aby to bylo jako, já se to již takhle naivně představuju, ale aby to byl takový večírek. Jako, já mám hrozně ráda narození novou oslavu. Třeba to bude raníčko, ale... to je jedno, no ale to je hezký nápad, že to nemusí být takový, jak ta žena jde vždycky do ústraní někam. Já jsem taková jako společenská spíš, jakoby. Jako, no, ale to já nevím, že jo, protože to, ale jako chtěla bych, kdyby to bylo takový, já mám ráda oslavy, mám ráda rodinný srazy, ano. Mám ráda oslavu narozenin svých, takže... No takže tohle by měla být velmi paráda, mám, že jo. Tak bych to chtěla jako perfektní. Pardon, a vy máte rodit kdy? Za, jakoby, už to jakoby může být. Už to může být teď. Ale jako je tam jakoby ještě takový jakoby měsíc. Jo, si možná opláchnu ruce už teď. že to může být ještě takový měsíc. Já vám naleju, tak je napijte se, potřebujete ho. Tak někdo začal asi tady rodit. Potřebujete, možná do nás šťouchli, ale... No prosím vás, a co vaše dokumenty? Děláte ještě dokumenty? Dělám dokumenty, já jsem vám dokonce tady přinesla, prosím vás, tohle jsem, to je z minulého roku, to je ta knížka skutečná, to vyšlo minulý rok. Skutečná Petra Nesvačilová, no. Děkuju. A tady jsem vám přinesla audio knížku, kterou jsem sama i namluvila a slyšela jsem, že vy jste hrozně na ně přísnej. Na koho? Na audio knížky. No trochu. No právě. Tak se vám to nechá zabalený, můžete to dát někomu k Vánocu. Já na to nejsem přísný. Já nemám rád, když je to moc procítěný. Jo, tak to nemám. Já chci, aby to byla četba.
No, to asi jo. No, protože já pak mám pocit, že to je jako pro děti. Byla zděma. Jo, tak to nemá. Tam já... Přečti, byla zima, ne? Byla zima. A dělá, že se chvíje v tom slově. To je skvělý, ale to je skvělý, to já mám hrozně ráda. Tohle máte ráda? To je perfekt. Já to nemůžu. Ne, a pak to je skvělý, to je drama, to je perfekt. Já se tam stasuju. Ne, no ještě když to zdramatizuju, to už vůbec nemůžu. To je skvělý. Vy posloucháte dokument o 50. letech, jako nějaký příběhy autentický lidí a najednou je kousek. Tam se ozve krásným hlasem. Kdo je? STB! Ale to je... Takže STBáci mají hnusný hlasy, odbojáři mají krásný hlas. A já si říkám, co to dělá? Teď je hudba půl hodiny, než zaklepe. Je hudba. Pak mě přehrajou scénku nějakou, jako jak si představujou, že to bylo. To já to nemám, já mám rád četbu plynulou, takovou s mírným vzepětím. Můj oblíbený čtenář, mám pár oblíbených čtenářů, byl tady třeba Honza Vlasák nebo Jirka Ornes. Jsou tady, jo, Jirka Ornes, teď ten je perfektní. No tak jsem zvědavý, jak čtete vy. No to, to bych, no srandovně. Jako co? Já si myslím, že srandovně. Já mám, já mám jakoby takový různý jakoby, jako handicapy slovní. To mě nevadí. Tak to jsem ráda. To mě nevadí. Já znám tady několik vynikajících herců, který nemají správný jediný písmeno a nevadí to. Tak to to sto... A Menšíkovi nebylo rozumět nikdy nic a bylo to ohromně vtipný. To jo. Než spousta vyrecitovaných herců. Jo, jo. Tak já jsem spíš tady ten směr, no. Ten takový ten... No, hodně... Víte, že s tímhle je jenom problém, tak když přinesete... Já nevím, proč nenosíte flešky. Jo, to flašky, no... Ne no... flašky, flešky. No. Všichni nosí CDčko, protože CDčko je takový hezký, že? Je, no. Má to formát, je to taková mini knížečka, ano. To, ale máme dát flešku. Já mám, no tak i to, ale tak... A vy máte na tom komputeru flešku? Protože jestli máte komputer s CDčkem, tak tam možná na flešku vůbec nemáte. Já mám všechno. Máte všechno, jo? Aha. Mám všechno. Takže já mám právě jakoby... Jak dlouho máte ten komputer? No od 25, takže 11 let. 11 let? No tak ten už je dražší, než když jste ho koupil. Je to takový jakoby staroušek, ale je to moc dobrý počítač, protože jako... Drží. Drží, no. Je to takový držáček můj. Držáček. No a právě proto se máme ještě tady přinesla to, a to vydáváme tenhle rok s Haničkou Wagnerou, jsme udělali diář. Prostě nás jsme celý pokresli, počmáli, napsali. A je to prostě diář, abyste měl perfektní rok. Prosím vás, no. Já používám diář jenom elektronicky. Já to takže taky na flešku, jo? Já ne, jsem tam... jako že byste mi dala na flešku prázdný diář. A já bych si tady dal diář Nesvačilová. Tak jako se pokouknu, vy tam máte i rady, třeba kdybyste měl špatný den, tak máte tady různý třeba... Třeba, kdybych měl špatný den, to by mě zajímalo, protože tak, to bych mohl denně listovat. Tak třeba tady, jo, já vám počkejte. No, tady třeba. Já najdu něco skvělého, jo, teď mi to nejde najít. Najdi něco, najděte něco skvělého. Já to tady musím... Tady to je dneska knihkupectví. Je, no, já jsem toho vzala víc, tak my jste se neviděli rok. Já vím, že ne, no. Tak to jste takhle plodná, já neudělal vůbec nic. No, tady, takže třeba... Už to je hned na začátku, je to vtipný. Jo, no, třeba. No možná jenom tam, nebo tady ne? Třeba na konci, to, tak třeba tady. Teď ta guma, to si hrajete na ty molesky, nebo jak se to jmenuje? Jo, my jsme taková chtěli, snobárnička. Je, chtěli jako, jsme, jo. No, jako se přiblížit trošku jako ty Evropě. Jo. A tak a budu. No? Ne, tak a budou Vary. Jo, to... Rychle šaty, make-up a... No, tak to je tak pro tohle... mě jako, jo. Rychle šaty, make-up a vlasy. Vy jste vzal zrovna tu takovou blbou stránku. Není to blbá stránka, to je to červen, hele. A ne, my jako, musíme co na jiná stránka. Co to je za poznámku v kalendáři, že si mám vzít vlasy? Takhle, je to víc diář třeba pro... takový kluky, který třeba mají rádi holčičí svět, ženský svět, třeba. Tak nazvala. Je pravda, že to je míň jako... To se zamotala nějak. K vám. Tady napsat na neznámý číslo.
No, to jsem, já jsem v září neměla, to měla Hanička. Jo, takhle. To měla i Hanička Wagneru. No, je, my to máme jako to neházejte na Haničku, je to váš boudia napsat na neznámý, jak do to pořád kurva píše. Hanička Wagneru. No. Tak já píšu, Wagnerová odpal. Ale Áňa. Prosím vás, ale ten mu pokynu nerozumím. Neboj, k tomu je připsáno, neboj, to dobře dopadne. Tak asi vám někdo jako píše. Ne, nedělejte, že jako vy nad tím dlouho máte se mnou, vy jste spoluautorka toho. Ano, je to jakoby takový jakoby, hodně zamyšlení. A co to znamená napiš na neznámý číslo? Napiš na neznámý číslo je prostě třeba, když máte volný večer. No. A cítíte... A může to být ráno, ne? Můžete i ráno. A cítíte nudu. Ano. No ale tak napište na neznámý číslo, budete mít srandy. Takže já si řeknu, jak je to dneska den na hovno, takže 7 7 5 2 3 3 2 7. Přesně. Co děláš, Čunko? Je to tak. Je to tak. A skvěle, že to funguje. Jako... A začne sranda. Bobrovská. To je srandy kopec. Já jsem nikdy tohle napiš na neznámý číslo. Když to číslo, co mám vymyslet jako? Na vymyslet, no. A vy jste si někdy vymyslela? No, když jsme byli třeba malí, tak jsme s holkama telefonovali na nějaký číslo jen tak. Já vím. Třeba jste mi něco řekli, jako nějakou srandu. A když jsme to položili a byla srandu. Kterým roce vy jste byli malí? V 90. letech. 90. A měli jsme telefon. Jako už. Já vím, bez telefonu byste nemohli volat, ale... Jako mně přijde hrozně těžký vymyslet si cizí číslo, na který se jako chci... Tak oni byly i takový ty stránky, že jo? Tak z těch stránek jsme ho třeba vzali, nebo... Jo, že tam byly nějaký čísla. No, nebo jsme volali klukům, kteří se nám třeba líbili. A byli starší, tak jsme zavolali, pak jsme to položili. Byla sranda. No, tak já to nemusím pokládat, protože to položí ona dřív. A... To nikdy nebylo drahý pro mě. No tak to si ještě, Petr, rozmyslím, ale děkuju vám za to. Tak to můžete taky někomu dát k Vánocům. Takhle, já kdybych někomu dal diář od Petry Nesvačilový, za týden bych řekl, tady mám pro tebe CDčko od Petry Nesvačilový a na závěr bych řekl, dal jsem ti tu knihu od Nesvačilky. Tak by si mohli říct, že jsem s váma nějak zapletený. Jako. No a kdybyste pak měl u toho vánočního stromku, že každý z té rodiny by něco dostal. Takový Nesvačilový Vánoce. Jo, jo, jo. A děti by křičeli, já od Nesvačilový nemám nic. A já bych řekl, my poběžíme něco koupit rychle. Ne, tak děkuju moc krát, ale tak to jste měla velmi plodný rok. Knížku jste napsala, diář, tohle. A dokument jste teď nedělala žádný. Nedělala, já jsem udělala před dvouma rokama tu vojnu z toho ven, což je o těch česko-ruských stazích. A teď píšu, no. Já vždycky to dělám jednou za 4 roky, ten dokument. Protože oni jsou těžký pro mě. No. A pro někoho třeba můžu být lehčí, takže dělá každý rok. Já potřebuji 4 roky. Mm. Takže teď píšu a je to ve fázi vývoje takového. Vy to máte vlastně jako přechodný rok, máte přechodný dokument. Přesně tak, jo. Co to je ten zálohomat? Tohle já se pomlouvám, jo. To vám ukážu, prosím. Je to strašně jako zaujalo, to jste tady neměl nikdy, jakoby než jsem tady byla já. No to je, protože jsem ekolog. Fakt? Na to tam dám plný, uvidíme, co se bude dít. Vy jste tam dal, to a nic se neděje, ne? To je tak chytrý, neznámá láhev napsal. A to potřebujete vědět? On jinou láhev nezná. No ale když to vyleju všechno... Ne, já se strašně omlouvám, mě to opravdu zaujalo. Ne, to vás, no tak ty, když máte doma 15 let starý komputer, tak z tohohle musíte být. Z tohohle musíte být na větvi a teď mu to tam dám takhle. Finito? No. Ale plnou řek, to ne. Jo, ne, no jasně, no. To chápu. To je rovnocenný partner. No to je jasný, no. No a teďko tady, když mačnete... Tak vám vyjdou peníze. Normálně, jo? U nás jako. Jo, to je hezký. To máte na památku. Děkuju. Oddělení životního, prostě vám děkuji. Zálohované z hygienických důvodů nevracím. Dobře.
to můžete dát miminku potom jako vzpomínku. Jako dáreček, a to je hezký, to, a že to tady takhle máte. No to tady mám, protože to jsem dalo Matony, že jo? Matony chce, aby si to lidi vraceli, tak to jsem takhle dává. Dobře, to je dobrý. No, aby jsme neprasili v oceánu, tam praskají plynovody teď. Já vím, to je strašný, no. To furt je, že tam jsou flašky z PVC, ale ty jsou tam díry jako prase. No já vím, no to je to, že to ty by měli zálohomat. No ten by to nevyřešil. Vy nejste technický typ. Ne. Ne. A jako a nula. Nula. Já si myslím, a že... auto řídíte? Jo, to jo. Jo, když tak mi zavolejte, vždycky, když vyjíždíte. Petra Nesvačilová.